Jo, to přežil. To je zajímavý, vole, takovýhle pád přežije, vole, a tam to nepřežije. No, to na veteran. To je zajímavý, vole. Tak tam to bylo asi jenom debate, vole. To nic. Bude muset někdo zapnout elektriku do toho. Ty vole, co to tam je, ty vole? A hned rám. 19. Pan teda, že jsem nejdřív neměl jít nahoru. Tak to asi neotáhnu sám, ne. Počkej, tam nepolezu, vole, tam. Možná někde něco skipnu, vole. Já doufám, že jsem fakt nemusel nahoru, ty vole. Vyskočíme, budeme muset o něco vejš. Ale no tak.
To mi neříkej, že tam nedoskočí, ty vole. Musíme nějak vychytat. Já už tak nějak vím. Ale a to jsem machroval, vole. To jako vážně tady toho zabilo? What? Really? Tam skáče, vole, z jakých výšek? Hoši, tohle ne, jako hoši. Tohle ne, vole. To je trošku uhozený, ne? What? Jo, jasně, oni mi s tím pomůžou to vytáhnout. Už chápu. Já bych možná přes něj se mohl dostat. Jo, dostanu. Jasně, už to chápu. Já budu muset ten vozík dostat dolů. A skrz tu díru do toho něco nasypat.
Proč je ten vozík najednou? On popojíždí. Když ho otáhneme až sem, aby ho přeskočil. Jasný, oni jak jdou za mnou, tak tlačej ten vozejk. Ale já musím do toho vozejku skočit. Díky, kluci. Tam za boha nemůžu vyskočit. A teď vypadáte se mnou, pomůžete mi to vytrhnout. Ty já neskáču jako já. Já se neumí skákat. Dobrý čepiček jako. Čau čau, Kiki čau čau, jak se máme dnes, ale docela dobrý, pohoda. Čekal jsem, že ten insight bude takový těžší ty puzzle,
Ale jako docela to jde. Bojí se co, vole. Jsem se nestihl otočit, ty vole. A co ty jinak dneska, jak se daří? Nečekal, že se tak rychle rozeběhne, ty vole. Spíš dostávají, ty vole, takovýhle blbosti, než nějaký puzzle, ty vole. Dobrý je za tři, ale... Zajímalo, kam najednou zmizli ty psy, ty vole. Určitě sbírám tady ty vole človíčky na ten vole, to co je nahoře za těma dveřma. Asi nic nebude už, ne? Nevím, jestli jsem otevřel ty dveře tady, ty vrata. A nebo jestli to bude až někde nahoře, jo. Jo, počkej, vlastně tady nic, jo. Teď jsme to vlastně skákali nahoru, aby jsme získali tady ten klobouček, jo. No jsem šli zbytečně s nima.
Co jsi dnes vařila dobrého? Svíčkovou. To jsem měl nedávno. A děláš ji s brusinkama a citronem a to. A docela dost lidí to nemá rádo, ty jo. Díky, chlapi. Tady nic. Vůbec nevím, na co ho táhnu, teda jako fakt netuším. A asi ho tam dole proberám, ale... Já to mám ráda, to je dobře. Ty vole, jako to umí docela dobrou armádu. Zvědavej, co tam bude za těma vrátama. Jako ke svíčkový brusinky a citron patří to samý, ty vole, na řízek, jako řízek bez citronu, to není ono, ty vole. Tak stavejte. Co jsi měl ty dobrého na oběd? Hele, zatím jenom gulášovku. Jako polívku. A pak si asi udělám sekanou. Mám docela chuť na sekanou. Já jsem někde skipnul lidi, jo. Potřebuji ještě 5 lidí, ty vole. Jo, vlastně tam vzadu byly ještě v té kleci nějaký. To se konou mám v plánu dělat v neděli. Jo, jinak v sobotu, tak jdu na první šichtu do toho lega, tak jsem na to zvědavej, ty vole. Ještě na raní, vole. Mě vůbec nechce, jako. Jeden. Už je potřebuju helpnout. Počkej, jak já je vytáhnu nahoru. Máš, pak musíš povyprávět. Jo, to je jasný.
Ty vole, já se odsaď nedostanu, ale... Jo, dobrý, on to vyváze. Počkej, borci, takže mě to... Jste mě měli vyhodit nahoru, ale ne schodit dolů. To zkusím takhle. Oni mě vlastně tady nevyhodili, ty vole. Já se nedostanu na ty koleje, tak jak to udělat, ty vole. Nedáme zítra to takeout. Můžem, můžem. To není problém. Napíš, jak by si mohl zítra. Hele, to si řekni klidně. Já zítra můžu eventuálně celý den do těch... Nice. Vot. Máme 4, to je 5 lidí. Nice, máme všechny. Tak nějak o těch 11, 12 můžu klidně. Do těch 4, 5. Mezi tou 12. a 13. po obědě dávám malou spát, tak bychom pak mohli. Jo, jasně.